Kam s tím? Kdyby ty koše byly přehlednější. Chtěla bych začít recyklovat, ale nemám možnost. Já už na to fakt kašlu. Tohle už mě taky štve. Proč nemůžeme třídit i u nás? S tím tříděným odpadem jsem měla začít něco dělat. Ale jak chceš začít? Já mám nápad. Nové koše, které plánujeme zakoupit, nám umožní efektivnější, pohodlnější a hlavně přehlednější třídění, což povede k zmenšení odpadů na skládkách a větší recyklaci. Tímto projektem chceme také docílit zvýšení povědomí o správném třídění. Každá malá činnost, každý odpadkový koš přináší pozitivní změny a má svůj význam. Pokud chceš tento projekt podpořit, můžeš o něj hlasovat.